Já nevím, jestli jste si toho všimli, ale ta česká politika v poslední době hodně zhrubla. Všelijaký ty vzájemný výpady politiků vás možná proti sobě, tak možná vás přiměli k tomu, že jste si řekli, já k těm lobám nepůjdu, to nemá cenu, vidíte to stejně pořád dokola. A to si myslím, že je velká chyba. Protože každý hlas, i ten váš, má svou váhu a každý jeden hlas, to znamená i ten váš, může ty volby rozhodnout. A podle mýho ty letošní volby jsou obzvlášť důležitý, protože vlastně poprvé od listopadu 1989 se tady bude rozhodovat o osudu demokracie v naší zemi. A třeba v zahraniční politice, jestli budeme pořád patřit mezi ty vyspělé části Evropy, anebo se posuneme někam na východ. Takže já na vás apeluju, přijďte k volbám. Každý hlas je důležitý. Přijďte k volbám, dokud se ještě můžete rozhodovat jako svobodní občané. Protože v těch příštích volbách by to už tak být nemuselo. A demokracie, bohužel, není žádná samozřejmost. Přijďte. Korouškujeme osobnosti.